ušetřil, ačkoliv logičtější by bylo bez milostí ji vyhodit, píše list. No a komentář k návštěvě Kadáfího přinesl i jiný francouzský deník Le Monde, vybral ho pro nás zpravodaj Českého rozhlasu Paříže Jan Šmíd. Francie je první západní zemí, která Kadáfího oficiálně přijala, i když změnu v postoji k Libii odstartovali v roce 2003 Spojené státy s Velkou Británií, když začali s Libií jednat, píše Le Monde a pokračuje. Na rozdíl od německé kancléřky Merkelové, která za každých okolností bojuje za lidská práva a demokratické principy, využívá Nicolas Sarkozy neschopnosti evropských zemí přijmout jednotnou politiku vůči méně demokratickým systémům. Ten samý večer, kdy byl Sarkozy zvolen prezidentem, prohlásil, že Francie se vrací do Evropy a bude stát na straně utiskovaných. A dnes vyzdobí vlajkami město u příležitosti příjezdu Kadáfího. Je to navíc jediný nejvyšší politik zemí Evropské unie, který blahopřál Vladimíru Putinovi k vítězství v legislativních volbách. Sarkozy prostě nedrží slovo, uzavírá Le Monde. Jak se zdá, Rusko má, nebo zná po všerejšku svého příštího prezidenta, současný vůdce Kremlu Vladimír Putin podpořil kandidaturu dnešního vicepremiéra Dmitrije Medvěděva. Nástupnictvím ruské prezidentské funkce se zabývají tedy deníky napříč Evropou. Je málo charismatický, je umírněný, klidný. Je to muž, který spolehlivě vykonává rozkazy. Tak charakterizuje Medvěděva dnešní vydání italského listu La Repubblica. Poznamenává ale, že v žebříčku popularity stojí dnešní vicepremiér hned za prezidentem Putinem, tedy na druhém místě. Rakouský Der Standard připomíná, že Medvěděv patřil často jmenovaným favoritům, takže Putinova volba není zas tak překvapivá. Putin se domnívá, že Medvěděva dostatečně zná, jen aby se ale nespletl. Nebylo by to poprvé, co se nadějný nástupce obrátil proti svému politickému otci, varuje Putina rakouský list. Další ohlasy zahraničních médií nejen k ruským prezidentským volbám přidá také Vojtěch Berger krátce před 11:30, do té doby se těším. Pěkný den. Včera jsem vám byl v kině na docela zajímavé podívané. Pokud nejste úplně romantické povahy, tak komedie Chyty doktora je docela příjemná hodinka a půl. Činasky Michal Malátný v tom filmu hraje, činasky hrajeme i teď v dopoledním radiožurnálu. Zítra ráno řeknu zase jednou provždy dost. Právem se mi budeš tiše smát. Jak omluvit si svoji slabost, nenávist a zlost, když za všech